Po klopítnutí s Českými Budějovicemi se Sparta vrátila na vítěznou vlnu a sportovní ředitel Petr Ton, který dnes spolušéfoval domácí střídačce, si může oddechnout. Petře, dovolím si tohle oslovení, protože jsme bývalí kolegové. Tři body jsou doma, hurá. Tak my jsme určitě za to rádi, protože nějak jsme po novém roce nastoupili na nějakou vítěznou vlnu. Týma Budějovicema jsme zase dostali. Dneska, i když ten realizační tým není úplně kompletní, tak já si myslím od Machyho prostě přes obránce až dopředu, si myslím, že jsme dneska předvedli, nechci říct slušný výkon, ale nadstandardní takovej, hlavně v té obrané fázi. Jo? Protože víme, že Hradec Králové díky sebevědomí, kde jsou v té tabulce, mají vynikající rychlý protiútok. A až na pár výjimek, kde vždycky hokej je hra chyb, nebudeme úplně spokojený v té druhé třetině, tak si myslím, že to utkání se mě pod kontrolou. Oleg Pogorišný se vrátil do Sparty, nastoupil dnes ke svému prvnímu utkání po návratu. Začal tu 14-denní zkušební lhutu asi nejlíp, jak mohl. Tak my bychom třeba rádi, aby to bylo už třeba do konce sezóny, ale u něj to bylo, že jsme předtím měli na nějakých 14 zápasů a Oleg se ve třetím zápase zranil, tak z toho důvodu jsme se rozhodli teďka po tu, ale už jenom díky němu, že takhle přijel a v danou situaci teďka zase vrátil, ale já bych ještě vyzvihl určitě Davida Němečka, protože toho trošku urychlil ten návrat, že mám tady ty kluky nějaký nám lehly, takže ty si myslím, že tu obranu dneska vystužili oba dva. Pod vedením vaším a Tomáše Hamary se podařilo porazit lídra tabulky. Nezamezíte třeba Josefu Jandačovi a Miloslavu Hořelovi vstup na spartianskou střídačku, když se takhle daří? Vůbec ne. Já budu rád, až brzo budou zpátky, protože tímhle dvou trenérským ikonám určitě se já nemůžu rovnat. Jaké to bylo na střídačce a co jste si museli třeba hlavně hlídat, jaké byly pokyny, jak jste měli rozdělené role? Tak já jsem díky tomu, že Tomáš je celou dobu obránců, tak jsem si vzal útočníky jako bývalý útočník. Kluci teďka dobře potrénovali, takže my jsme to všechno dneska řešili na poslední chvíli, takže pak jenom ty nějaký ty změny a nějaký ty věci, když se třeba vylučuje 4-4 a kdo jak jde na let a nějakou tu změnu a v nějakých těch situacích, že jsem třeba chvilku dal ty tři liney a to točil, aby ty klíčoví hráči byli třeba víc. Takže každý určitě trenér, každý člověk to třeba bude posuzovat podle jinak. Já jsem se dneska snažil to podle sebe, zároveň ty kluci mi to dneska zjednodušili. Zjednodušili a zadařilo se, takže gratuluju k vítězství a děkuju za rozhovor. Taky děkuju moc, naschledanou.